Ahoj všichni, vítám vás u dalšího cestovatelského speciálu Jdeme žrát. A tentokrát jsem měl cestu do německého Düsseldorfu, kde jsem si zašel do takový trafiky supermarketu a nakoupil jsem tam různé sladkosti a doprůdky. Tak se na to pojďme podívat. Jako první tu mám asi jedinou slanou věc, kterou jsem si koupil. Jedná se o vlastně takový salámek, který má 25 gramů. Tady píšou mini salámy. A angličtinu to ani nemají, takže vůbec nerozumím. Je to němčina, holandština, francouzština. Takže se pojďme překvapit. Já bych řekl, že je to hovězí. Tak ne, švajne. Švajne je prase, takže to jsou nějaký vepřový salámek. Taková normálně cestovní tyčinka. Je to obalený takhle v nějakým igelitu malým. A to je docela zajímavé, ale dost tučnej. Dost tučnej a dost slaný salám. Takže takhle. A tohle to stalo snad nějak 1 euro. To znamená necelých 30 korun. Takže si v Německu můžete v trafice koupit mini salámek. Dál to mám takovou docela zajímavou sladkost. A jmenuje se to Choco Crossies, je to od Nestlé. Teď se podívejte na ten obal. A byly tady dvě balení po 80 gramech, jednu už jsem ochutnal. Takhle to vypadá. A o co se vlastně jedná? Jedná se vlastně o takový malý věcičky. Je to vlastně nějaká spatlenina cornflake, to znamená nějakých kukuřičných vloček, čokolády a mandlí. A je to takový docela zajímavý a docela dobrý. Takový křupavoučký. A není to vůbec špatný. Je tam taková docela dobrá mléčná čokoláda. A hrozně příjemně to křupe. Dál tu mám něco, co mi hodně připomnělo Twix. Vlastně tyčinka, která se jmenuje Balisto. Jsou tady dvě tyčinky po 18,5 gramech. A vlastně nějaká pšeničná cereálie, nevím, co tady píšou. Podíváme se dovnitř. Jsou tady teda dvě tyčinky a jak jsem říkal, vypadá to jako Twix, hodně podobný. Když si kousnem. Tak se vlastně jedná o takovou hodně jemnou sušenku v čokoládě. A je docela dobrá. Bych si určitě dal. Pak tu mám další tyčinku, která se jmenuje Wunderbar. Je to od Cadbury. A podle mý zkušenosti skoro všechno od Cadbury je naprosto boží. A tuhle tu tyčinku jsem nikdy neměl, tak jsem na ní docela zvědavej. A Magic Peanut and Caramel Cream Experience. Takže se na to pojďme podívat. Kolik to má gramů? 49 gramů. Znamená, že to váží skoro jako Snickers. Vypadá to takhle. Podívejte se na to. A ochutnáme. No. Teď jsem to vůbec nepochopil. Uvnitř je to úplně jemňoučký. Tam jsou vlastně nějaký rozsekaný arašídy. Kolem dokola je to pokrytý karamelem, který je takový hodně lepkavý. Že se vám normálně lepí na zuby. A ze zhora je to pokrytí dost dobrou mléčnou čokoládou. Ale nic podobného jsem ještě neměl teda. Je to dost zajímavý a dost dobrý teda. Určitě pokud budete mít možnost, tak tuhle tyčinku ochutnejte. Dál tu mám cookies triple chocolate. To jsou sušenky vlastně cookies s trojitou čokoládou, s hořkou, mléčnou a bílou. Vlastně 200 gramový balení. Tam u těch věcí skoro každá stála 1 euro, takže nějakých 30 korun, možná trošku míň, nebyly na všech těch věcech ceny, takže přesně nevím, ale určitě byly pod 1 euro. Tuhle 200 gramový balení sušenek stalo 2 euro 25 centů, což je nějakých 70 korun ani ne. A má to takový hodně příjemný papírový obal, což si myslím, že by každý cookies měl mít. Když se podíváme dovnitř, když to otevřem,
No moc jich tu není teda. Ale koukejte na to, oni jsou normálně, oni jsou ještě takhle ze zdola pokrytý čokoládou. To co si myslím. A je tu celkem 8 kousků. Tady je trošku až moc čokolády, bych řekl. Pojďme to ochutnat. Takový nezvyklý. Poprvé vidím popravdě cookies, který je ještě pokrytý vlastně z jedné strany čokoládou. A myslím si, že ty čokolády je tam skutečně až moc. Ale docela dobrý těsto. Takový křupavoučký, jemňoučký. Teď se na to podívejte. Není to špatný, ale asi až moc sladký na mě. Když to možná bude asi taky tím, že už jsem ochutnal 3 tyčinky čokoládový a ještě mám 2 balení před sebou. Každopádně, pojďme se podívat dál. Máme tu Sunrise Classic Choco Happen a jedná se vlastně o mléčnou čokoládu se vzdušnou rýží a stalo to euro 95, to znamená zase nějakých necelých 60 korun. 250-gramový balí. A pojďme se podívat dovnitř. 250 gramů je dost teda. Teď jsou takový kousky. Jsou úplně lehoučký. A je jich tady 3x6, to znamená 18 kousků, což je docela dost. A takhle to vypadá. Sunrise, pojďme to ochutnat. Tak když se podíváme, tak ty čokolády tam moc není. A je tam taková ta jemňoučká vzdušná rýže, kterou mám dost rád. A tohle to mi docela chutná. Parádní věc tohleto. Takže zase pokud budete mít možnost, ochutnejte. A poslední zajímavou dobrůdkou, kterou jsem si pro vás přivez z Německa, je tohleto. Moc jsem popravdě nepochopil, co to je. Vypadá to normálně jako chipsy, asi karamelový chipsy pokrytý čokoládou. A zase to není angličtina. takže moc nevím. Ale každopádně tohle to stalo nějaký 3 eura, jestli se nemýlím. Jo, 2,95, to znamená 3 eura, nějakých 80 korun možná. A má to 125 gramů. Pojďme se podívat dovnitř. Takový to pěkný balení teda. No. Úplně luxusně to voní. Úplně to voní karamelem. Podívejte se na to. Docela parádně to vypadá. Já jsem čekal popravdě, že to bude rozmlácený uvnitř. Ale vidíte, že prostě krásně drží. Podívejte se na to. Takový prostě čokoládový, asi karamelový chips. Já do toho kousnu, ať vím, co to je vůbec. Tak přátelé, tohle jsou čokoládový chipsy s kousíčkama tvrdýho karamelu. Tohle jsou ty tečky, to je karamel. Takže normálně čokoládový chipsy. Není to vůbec špatný. A hrozně hezky to vypadá, podívejte se na to. Mně se to hrozně líbí vizuálně hlavně. Ale zase jako čokoláda s karamelem. Připomíná mi to takovou tu milku s těma kousíčkama Dimes, nebo jak se to jmenuje. Je to hodně podobný. Takže přátelé, tohle to byla poslední dobrůdka, kterou jsem si pro vás přivezl z Německa. Bohužel jsem se nedostal do nějakého velkého supermarketu, jelikož jsem tam měl hrozně moc práce a času hrozně moc málo. Takže snad možná příště můžete mi klidně napsat do komentářů, co z Německa jste dobrýho ochutnávali vy. A snad za týden se chystám do Itálie na týden, takže mi můžete zase napsat, co si můžu koupit dobrýho v Itálii, jestli jste tam byli někdo a můžete někdo něco dobrýho doporučit, budu hrozně rád. A ještě jedna taková docela zajímavá informace nakonec. Viděl jsem, že se blížíme úplně neuvěřitelnou rychlostí k hranici 5000 odběratelů, což je pro mě nepochopitelný a neuvěřitelný, jelikož snad jenom 2 měsíce zpátky nás bylo jenom 1000. To znamená, ten skok je úplně nepochopitelný, ale jsem za to hrozně rád a hrozně moc si toho vážím. A abych vám ukázal, jak moc, tak si zase pro vás připravím soutěž, kde si budete moct zahrát spolu se mnou o něco hodně dobrýho.
A ještě přemýšlím přesně nad tím, o co, ale určitě to bude hrozně moc dobrý a epický. Takže přátelé, úplně v nejbližší době vyjde nějaký video, ve kterým vám povím pravidla soutěže, co si vymyslím, a o něco dobrýho si zasoutěžíme. Takže přátelé, ještě jednou děkuji za podporu. Pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomínejte dávat palce nahoru. Určitě to video sdílejte mezi přáteli, protože tímhle s tím mi pomáháte úplně nejvíc. A kvůli tomu právě je nás čím dál víc a hrozně moc mě to těší. Takže kamarádi, ještě jednou díky za sledování a těším se u dalšího videa zase. Ahoj!